jsme tady u prvního videa, jsme krásnější než vy. To teda nejsme. No i když, ale prostě jsme viděli takový video, a takže se nám zalíbilo trochu, takže začínáme. Musíte sem Pavlína spát. Budeme tady každý večer, možná někdy budeme i tady u Terky, pak budeme možná někdy u Nikoly, takový Nikoly. Pak to, prostě tohle video je o tom, že nás prostě budete komentovat, kdo je hezčí. Jako já, Jana, jmenuji se Jana, tady Terka, nebo tady Pavlína. Prostě nám to budete psát do komentů a prosím, vy hejtaři si nechte keci na básničku, ano. A Musíš tak křičet? jo. A to je všechno asi. No takže nejdřív se vám představí tady Terka, Pavlíno, jdi. Takže tady Terka. Akce! Ahoj, jsem Terka, je mi